Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 31 a otevřeme si úvodní žlutý rámeček a zamyslíme se nad tím, o čem je. Je o sčítání dvojciferných čísel za pomocí rozkladu a vše je znázorněno na číselné ose a ještě za pomocí peněz. Pojďme se podívat na video, kde nám to Tereska určitě vysvětlí. Takže. 26 plus 32 rovná se 26. Našli jsme si na číselné ose plus 32. Aha, a teď přišel na řadu ten rozklad. 32 se rozložilo na desítky, 30 a zbývající jednotky. 32 rozložíme na 30 a 2. Co s tím nyní? 26, aha, postupně Přičteme desítky a na závěr ještě jednotky. Asi si to ukážeme na číselné ose. 26 plus 30, 10, 20, 30, 26 plus 30, rovná se 56. A nyní ještě dopočítáme jednotky plus 2, rovná se 58. 26 plus 32. Aha, můžeme také znázornit penězi. 26, 2 desítky, 6 jednotek plus 32, plus 3 desítky, 2 jednotky. Rovná se a dáme dohromady všechny desítky, všechny jednotky, 5 desítek, 8 jednotek. 26 plus 32 rovná se 58, takže závěrečný přehled, sčítání dvojciferných čísel za pomoci rozkladu, čili nejdříve od druhého sčítance, který rozdělíme na desítky a jednotky, přičteme ty desítky, potom jednotky, zde je výsledek, no a pokud si nejsme jistí nebo si potřebujeme pomoct, můžeme si pomoci, pomocí číselné osy a nebo peněz. Pojďme se na to podívat na cvičení 1, kde si přečteme zadání. Vypočítejte a sudé výsledky zakroužkujte. Tak pozor, až v něco vypočítáme, sudé výsledky budeme kroužkovat. Podíváme se do sloupečku A. 40 plus 30. Jednoduchý příklad. 4 desítky plus 3 desítky rovná se 7 desítek, rovná se 70. 46 plus 30. Vypadá to, že je to stejný příklad, jenže tady se nám liší jednotkami. Takže desítky, když sečteme, to je 70, no a 6 plus 0, nic. To je 6, stále těch 6. 46 plus 30 rovná se 76. A pozor, 46 plus 32. Já bych se jakoby vrátil k tomu úvodnímu videu a zkusil to pomocí toho rozkladu. Tak, 46 plus 32. 46, rozklad plus 30 plus 2 rovná se 46 plus 30, tady jsme to vypočítali, rovná se 76 plus ty dvě. A to je to, čem se liší ten třetí příklad od toho druhého. Pouze přičteme ty jednotky 78. Výborně. Tak, ještě si to zkusíme na dalším sloupečku. 20 plus 60 rovná se 80. 23 plus 60, takže tady nám přibyla ta jednotka, ale desítky se nezměnily, takže to je 83. 23 plus 65, tady nám přibyla ještě ta jednotka, takže 23 plus 60 rovná se 83 plus 5 rovná se 88. Kdybych to napsal s rozkladem, 23 plus 65 rovná se 23 plus 60 plus 5 23 plus 60 rovná se 83 plus 5 rovná se 88. Takže na ukázku dva sloupečky a nyní sudé výsledky zakroužkovat. Tak, si. Jak poznám sudé číslo? Má na konci, čili na místě jednotek 0, 2, 4, 6, 8. Tak tomu odpovídají. Všechna tato tři čísla a tady tomu odpovídají tato čísla. Na závěr vždy vše kontrolujeme, máme to správně vypočítané i zakrouškované. No a vy si ještě zkuste dopočítat C, sloupeček a D. No a myslím si, že budete umět sčítat dvojciferná čísla z pamětí.